a tady jsme u dalšího videa z Gorilla Tagu a jsem tady opět s mým kamarádem, pozdrav. Čau lidi, jenom vám chceme říct, máme oba dva skleslý hlasy, protože my se jako na toto video jsme se moc nechtěli připravovat, ale vlastně řekli jsme si, že budeme docela dost views, tak to jdeme natočit. Ano, takže dneska v videu půjde o to, že budeme hledat Daisy 09, jo. Nevíme, co je na tom real, ale viděli jsme to, takže vlastně inspirovali jsme se jedním youtuberem, nevím jakým teďka, ale OK. Takže jdeme na to, jo, takže jdeme. Takže kamu jaký kód zkusíme prvně, jakoby. Dobře, takže aby lidi viděli, tak kód, máme tu zhruba několik kódů. První kód je Daisy 09. Počkej, já si zvýším trošku hlasy. A musíte 3krát, aspoň já jsem volal 3krát, když jsem to zkoušel, ale já už jsem ji jednou potkal. Je tam nějaké I, že, Daisy? Jo, počkej, ale spawneme se tam oba dva na stejno. Jo, počkej, 9. Dobrý. Ale to druhý se píše s tvrdým, mám za to. Já to vím. Ale já jsem o tom slyšel, že jak nás tam napojíme, musíme 3krát jako volat Daisy 09. Daisy 09. Ok, Daisy 09, ne? Ne, Ok, tak jdem. Ty vole. Tady. Room. Komo. Ne, to má růmka, kam. Jo? Co to? To je někdo. Hello? No. Hello. Would you like to play that mini game? Yeah. Minigames. I wanna. Okay. If you wanna play minigames, come to. Takže lidi, je možné, že jsme teďka našli Daisy. Tohle je fialová, bro. Aha. Ne, tady je fialová. No, tak to je jedna, no tak jdeme. A to je hrozný. Asi bych zkusil jiný kód, hele. Kam? Nebo já jsem se tak. Aha, to je minigames. Kámo, dobrý, minigames, hello minigames. Asi bychom měli jít zkusit jiný kód, hele. To bych navrhoval. Jdeme. Já bych navrhoval jiný kód. Toho kódu. Ten vývojář tam nechtěl mít prostě, jak se tomu říká. Počkej, no abych vás trošku dostal do obrazu. Vy, co neznáte Daisy 09, tak Daisy 09 je creepypasta v Gorilla Tag. Já nevím, jak to říct vám, protože jakože chodí divně roboticky, má moc prodloužené paže, jak vidíte, ani taky paže já nemůžu mít. Tu budete mít fotky Daisy 09. A k tomu hraje z roku 1976 písnička Daisy Bell. Pro vás pro novější bych řekl, že to je Daisy Bell Slovec 1976. A chodí se roboticky a je to prostě duch Gorilla Tagu. A abych vám řekl, vývojáři nechtějí mít to, tak proto, když se budete chtít joinout do nějakého serveru, tak vás to několikrát vykopne a varuje vás to. Má v oblibě varovat hráče a vykopnout je z rumky. Daisy Whole Night. Daisy Whole Night. Daisy Whole Night. Prosím, přijď, já. Bro. Hej. Daisy 09. Já tohle tam. Ty vole. Vypni to. Kámo, seš tu? Co? Seš tu? Jo. Kde seš, kámo? Dělej, že ti mi kde seš? Já jsem ve stampu.
čekej na mě. Ty vole. Natáčíš to? Jo. Dělej, líbí to. Jo, join, rejoin. Lidi. Takže lidi, tohle by pro dnešní video bylo všechno tady s mým kamarádem. Tak Jo, no bož. je to strašně strašidelný video, takže se na to určitě podívejte. Jo, a omlouváme se za to, že jsme ji skoro ani jednou nepotkali, jako potkali jsme, ale natočili jsme to. Budeme se snažit natočit druhý díl a tam ji tentokrát už najdeme. Yes, tak čau.